Původně jsme plánovali realizaci čelního oplocení u rodinného domu z tvarovek Pilek. Aby byla konstrukce plotu jednotná, stavěli jsme z těchto tvarovek již na začátku stavby domu elektrický pilíř. Než jsme se však k dokončení čelního oplocení dostali, uběhlo několik let a betonové tvarovky Pilek červené barvy se mezitím přestaly vyrábět. Celou konstrukci čelního plotu jsme proto vystavěli ze ztraceného bednění, opatřili cementovou hydroizolační stěrkou a dozdobili cihlovými pásky Terka model Pampas, kterými je obložena garáž domu i část druhého nadzemního podlaží. Bránu, branku i příčníky pro plotovou výplň nám vyrobil kamarád zámečník a zbývalo vybrat vhodnou výplň, která bude ideálně bezúdržbová, nebude se na slunci deformovat a bude ji možné barevně sladit s domem. Volba padla na plotovky z materiálu Wood Plastic Composite, který kombinuje 60% poměr dřeva se 40% zdravotně nezávadným polymerem HDPE. Plotovky Pilwood se vyrábějí v České republice. Jsou plně probarvené, mají vysokou odolnost a dlouhou životnost bez nutnosti nátěrů. K dispozici jsou ve standardizovaných profilech 120x11 mm nebo 90x15 mm a délkách od 100 do 200 cm. My jsme zvolili plotovky v antracitovém barevném provedení, které budou korespondovat s okny, okapy, parapety i vstupními dveřmi a garážovými vraty. Na výplně plotových polí mezi sloupky budeme potřebovat celkem 73 plotovek délky 100 cm. Do branky a vjezdové brány spotřebujeme 53 kusů plotovek Pilwood dlouhých 150 cm. Plotovky Pilwood do brány a branky budeme potřebovat zkrátit na délku 145 cm. Aby byl řez rovný a čistý, používali jsme pokosovou pilu s kotoučem na dřevo. Po nařezání plotovek bylo třeba rozměřit umístění otvorů. U brány a branky je každá plotovka upevněna pomocí tří trhacích nýtů průměru 4,8 mm, pro které se připravuje otvor průměru 5 mm. Na horní a dolní části branky máme navařenou pásovinu, takže otvor pro nýt je vidět i z vnitřní strany pozemku. Prostřední profil je tvořen jeklem, provrtaným pouze ze strany od silnice. Po vyměření, vyvrtání a namontování prvních kusů jsme si připravili jednu plotovku jako šablonu a navrtali podle ní všechny další. Vždy jsme vrtali jeden krajní a jeden prostřední otvor. Druhý krajní otvor jsme provrtali přes pásovinu na konstrukci až po namontování plotovky. U plotovek sloužících jako výplň mezi sloupky bylo nutné připravit si otvory předem, protože jekly použité jako příčníky jsou předvrtány pouze z jedné strany. Příčníky jsou vyrobené z jeklů rozměru 60x40x2 mm. Uchycení ke sloupkům oplocení je řešeno přes držáky, které umožní posunout horní i spodní jekl tak, aby otvory byly ve svislém směru přesně ve vodováze. Jakmile jsme zkontrolovali rozmístění otvorů, opět jsme si jednu plotovku Pilwood nachystali jako šablonu a vyvrtali podle ní otvory do ostatních plotovek. Montáž polí tak dohromady zabrala jen pár hodin. Plotovky Pilwood jsou bezúdržbové. Na požadované rozměry je uříznete stejně snadno jako dřevo a montáž s nýty zabere chvilku. Určitě však nešetřete na nýtovacích kleštích. Náš první model za 250 Kč vydržel pouhé dva nýty. Aktuální ceny i návod na montáž najdete na webu pilwood.cz. Mějte se pěkně a ať se vám daří.